Ráda bych se zeptala na revizi nařízení TENT a zařazení do Core Network. Můžete v krátkosti představit, co se povedlo a co naopak méně? Tak nové nařízení bylo publikováno 14. prosince roku 2021 a z hlediska České republiky tam došlo k několika zásadním úpravám v té mapové části u projektů, které jsou nově zařazeny do Core Network. Jedná se zejména o některé úseky vysokorychlostního spojení mezi Prahou a Brnem. V současné době máme zařazeno v Core Network úsek Praha-Běchovice-Poříčany a Poříčany-Světlánoc-Sázavou, stejně tak úsek Velká Vítež-Brno. Ten úsek, který jsem necitoval, to znamená úsek mezi Světlou nad Sázavou a Velkou Bíteší, je zařazen do nově vzniklé vrstvy Core Network Extended, která má stanoven deadline na dokončení v roce 2040. Podařilo se i zařadit trať mezi Přerovem a Ostravou do vrstvy do roku 2040, stejně tak část vysokorychlostního spojení mezi Prahou a Drážďany v úseku Ústí nad Labem Drážďany, to je rovněž do roku 2040. My jsme již v tom původním nařízení měli úsek z Prahy do Lovosic do roku 2030, tak ten tam zůstává. Čili zjednodušeně řečeno, co se týče vysokorychlostní sítě, jsme tady byli poměrně úspěšní. Bylo to dáno zejména tím, že Evropská komise vytvořila určitou politickou podporu vůči členským zemím střední a východní Evropy v tom, že vytvořila novou vrstvu s termínem roku 2040 a tím umožnila vytvořit určitý kompromis mezi oběma termíny. Platí, že by členské země měly mít možnost zejména na projektovou přípravu a následně i na realizaci možnost využít zdroje ve formě takzvaného fondu CEF. Jsou tam samozřejmě některé aspekty, které ještě nejsou zcela dle představ České republiky v oblasti železniční dopravy. To se týká zejména úseku Praha, Mladá Boleslav, Liberec, Zgořelec. Tady jsme usilovali o tom, aby vůbec tato trať byla zařazena do takzvané comprehensive network, do evropské sítě. Polská strana nebyla ztotožněna s naším návrhem, tudíž ten návrh zatím nebyl akceptován, že Evropská komise požaduje souhlasnou pozici obou států. V té diskuzi budeme dále ještě pokračovat. Zapomněl jsem ještě citovat jeden projekt, který se podařilo také do sítě TNT dostat do Core Network vrstvy, a to je spojení mezi Velkým Osekem, Hradcem Královem a Chocní. To je projekt, který je zaměřen na nákladní železniční dopravu. Chtěli bychom tu trať zoukolejnit, tedy zkapacitnit. Další dotaz byl směřován na problematiku operačního programu Doprava 3 pro období 21 až 27. Tady čekáme na nějaké finální akceptování toho znění ze strany Evropské komise. Potřebovali bychom už to potvrzení co nejdříve, abychom mohli využívat a počítat s finančními prostředky cestou ministerstva financí. Když ne pro konec tohoto roku, tak určitě pro rok 23 a dále. To je poměrně, pro rok 23 a dále, protože to je pro nás velmi důležité, abychom dokázali krýt ty jednotlivé požadavky, které mají naše investoři. Netýká se to jen železniční dopravy, ale i silniční infrastruktury. A krátce bych se ještě dotkla vaší prezentace, ve které jste zmiňoval rok 2050 jako takový, řekněme, milník. Kdyby Evropská unie měla mít sjednocenou síť, jak by to mělo vypadat? Co si pod tím pojmem můžeme představit? Tak jak jsem o tom hovořil během své prezentace, jak jsem měl na mysli sjednocené parametry a požadavky, které dnes Evropská komise rozlišuje separátně pro síť Core Network a pro síť Comprehensive. Podle těch jednání, které dneska vedeme, teď samozřejmě je to rozlišeno v čase a z hlediska parametrů, rychlosti, případně i užitné délky traťových staničních kolejí pro nákladní vlaky, zejména délky 750 metrů, tak podle těch jednání, které dnes jsou vedená a podle těch jednotlivých signálů, které komise vůči nám vysílá, tak to vypadá, že do budoucna bude chtít sledovat síť jenom jednu, nebude rozlišovat na core comprehensive, bude jedna transevropská síť, po které bude chtít, aby ty parametry byly dodržovány na celé síti. Samozřejmě není to úplně jednoduché dosáhnout, z hlediska samozřejmě finanční, z hlediska ekonomické efektivity těch projektů, ale je to asi téma, kterým se budeme do budoucna zabývat všechny členské země. A vy jste to téma jednou zmínil, operační program 2001 až 2007, kdyby měl být schválen a vlastně co si pod tím pojmem máme představit?
Máte zřejmě na mysli operační program doprava pro období 2021 až 2027. Čekáme na zpětnou vazbu od Evropské komise, že bude akceptován v tom rozsahu, tak jak Česká republika hodlá zpracovávat, jak je tematicky rozdělen. A v okamžiku, kdybychom toto potvrzení měli, tak bychom začali počítat s těmito finančními prostředky i pro fiskální rok 2023, kde ten rozpočet se bude brzy tvořit. Samozřejmě, pokud by se to podařilo ještě částečně pro rok 2022, bylo by to fajn. My dneska zapojené tyto prostředky v rozpočtu roku 2022 bohužel zatím nemáme. No a je to klíčový signál, protože tam poměrně dost finančních prostředků, které Česká republika v tom sedmiletém období chce využívat, ne na železniční dopravu, samozřejmě jsou tam i projekty na oblasti silniční infrastruktury nebo v oblasti městské hromadné dopravy v jednotlivých městech. A je nutné toto učinit co nejdříve, aby jednotliví žadatelé už měli jistotu a věděli, kdy zhruba můžou připravit žádosti a i ty svoje projekty podle toho časově nastavit.